Dobrý den všem, kteří právě teď poslouchají Radiožurnál Sport a páteční finish Katky Neumannové. Mým dnešním hostem je bývalá běžkyně na lyžích, nyní atletka Eva Vrabcová-Nývltová, která už vyhlíží start nedělního pražského maratonu. Pražský maraton je pro ně poslední možnost, jak se nominovat na letní olympijské hry do Tokia. Eva je ale také maminka roční dcery Adélky. Evi, ahoj. Ahoj. Evi, tvůj první letošní maraton, vlastně první po mateřské dovolené, je za dveřmi. Jak se těšíš? Těším se moc, protože ta pauza bez závodu byla strašně dlouhá a Praha je moje srdeční záležitost a celá organizace Rančeků jsou strašně vstřícní, takže já se na to fakt těším. Můžu prozradit, že tvá rodina, už nejsi jenom ty a manžel, ale i dcera Adélka a dlouho už tvůj pejsek. Kde se teď zrovna nachází zbytek tvé rodiny? Teďka jsou všichni v hotelu Hilton a očekávají mě, až se vrátím. A teďka jsme opravdu 4 dny spolu, užíváme si trošku i takový ty rodinný pohody, protože ten trénink už není tak časově náročný, takže teď to směřujeme k tomu závodu a užíváme si klidu před bouří. A pejsek je také na hotelu? Pejsek je taky na hotelu. Jak se na něj na recepci dívali? Ona už je tam známá, protože s náma cestovala vždycky, takže už je tam takový domácí mazlíček. Většina lidí letos marně vyhlíží teplé jarní počasí. Myslím si, že toto počasí mají rádi lyžaři, kteří pořád trénují na ledovcích, a možná i maratonci. Jak ty se díváš na chladnější počasí, které vás pravděpodobně bude čekat na startu nedělního závodu? No, počasí je jedno z důvodů, proč jsem skončila s lyžováním, protože já naopak mám ráda teplo, takže já bych přivítala určitě teplejší počasí, než je tohle, nicméně ze zkušenosti s lyžování, tak myslím si, že mi to vadit nebude. No a jaká byla vůbec tvá letošní zima? Byla běžecká nebo lyžařská? Byla lyžařská. Byli jsme dvakrát skoro měsíc v Livinu. To první Livinu jsme opravdu víceméně z 99% jenom lyžovali. A v tom druhém už se ten běh přidával, ale já právě po Ústí jsem měla problémy se zády, kdy jsem po porodu vyběhla moc brzo a udělala jsem si únavovou zlomeninu křížové kosti. To souvislo teda ještě s porodem, takže jsem musela trošku šetřit pohybový aparát a myslím si, že lyžování je právě na to zpevnění těla to nejlepší, co jsme mohli udělat. Kolik jsi naližovala kilometrů v Livinu? Bylo to něco podobného, na co jsi byla zvyklá z doby lyžařské kariéry, nebo si trénink přizpůsobovala právě přípravě na maraton? Myslím si, že to bylo hodně podobné, že za ty 2 měsíce kolem 2000 kilometrů určitě mít budu. A co nadmořská výška, která v Livinu je hodně vysoká a občas jí sportovci využívají právě pro přípravu? Tak my tu vysokohorskou přípravu využíváme hodně v té přípravě, už to máme vysledovaný, takže i z toho důvodu jsme právě zvolili Livinu, který máme vyzkoušený, vím, jak se tam tělo chová, jak k tomu mám přistupovat, takže to je taková naše druhá domovská destinace. V neděli ráno už v 6:30 startuje pražský maraton a na startu bude i můj dnešní host Eva Vrabcová-Nývltová. Evi, na startu budou kvůli obecně známým omezením kvůli COVID-19 jen elitní běžci. Jaké to bude a jakou budeš mít konkurenci mezi ženami? Tak určitě to bude zase nová zkušenost. Vlastně budeme tam 32 lidí plus mistrovství republiky. Nicméně pro mě to bude novinka v tom, že vlastně těch ženských poběží relativně málo a ten čas, který bych chtěla běžet, je schopno běžet 5 lidí a ty zase jsou o hodně rychlejší než já, takže najít to správný tempo pro mě bude obtížnější. Samozřejmě můžu běžet ve skupince s Mojrou, která určitě bude chtít útočit na stejný nebo podobný čas jako já, ale já ani vodiče mít nebudu, takže to bude opravdu jako pro mě nová zkušenost, ale jsem strašně ráda za to, že vůbec takováhle možnost tady startovat je a že takovýhle podnik je uskutečněný. Já jsem se právě chtěla zeptat na tu taktiku pro zítřejší závod, jestli plánuje s někým spolupracovat, už si mi na to víceméně odpověděla, takže budeš si muset hlídat tempo sama podle hodinek, podle naběhaných tréninkových kilometrů a ukazatelů? No vůbec ne, protože já tím, že neběhám jako atletky, nemám stejný trénink, takže my tempa vůbec neběháme, abych si dala nějaký čas, na který běžím, to vůbec ne, to je asi moje lyžařská minulost, takže já půjdu opravdu zase podle svých pocitů, uvidím, jak se závod vyvine, třeba se tam objeví někdo, kdo poběží stejně jako já a budu spokojená s tím tempem, ale vodiče nebo někoho, kdo by mi pomohl právě třeba i k tomu limitu sebou mít nebudu, protože si myslím, že pokud na olympiádě mám bojovat o dobrý umístění, tak to musím zvládnout a pokud ne, tak tam nemám co dělat. Jak velkým lákadlem je pro tebe právě start pod olympijskými kruhy?
No, to je těžká otázka, protože samozřejmě olympiáda, je to sen každýho. A pro mě je to za prvý velká příležitost, protože jsem s tím nepočítala, že bych do Tokia mohla jet. A na druhou stranu trošku psychologicky bojuju s tím, že mi přijde, že někde bojují lidi o život a my si jdeme zazávodit, což v dnešní době není až tak důležitý. Takže trochu takovýhle ten etický boj v sobě mám a navíc prostě 3 roky jsem nestála na startu a maraton je tak nevyzpytatelná disciplína, že si neodvažuji troufnout, jestli na to mám nebo nemám a hlavně je to, pro mě je ta olympiáda na jednu stranu velká odměna a motivace, ale na druhou stranu mě to i trošku svazuje. Už vlastně 2 naše běžkyně si limit zaběhly. Přece jenom znáš svoje tréninkové pocity. Jakou si myslíš, že máš formu? Řídíš se právě podle těch svých pocitů, tak nějak se určitě teď v posledních dnech nebo můžeš odhadnout svoji formu? No já říkám, že na to absolutně nemám, ale to je vždycky strašně zkreslený tím, protože člověk má nějaké očekávání. Ten trénink jsem zvládla tak, jak jsem chtěla, dokonce i líp. Odtrénovala jsem naprosto všechno, zase něco možná i navíc, takže připravená bych být měla. Ty tréninky jsem splnila i co se týče tréninkových ukazatelů, takže reálně bych tu formu mít měla. Ale říkám, maraton je tak strašně nevyzpytatelný, že může foukat vítr, může pršet, nebo prostě cokoliv se může stát, nebo se blbě najím, nebo budu potřebovat na záchod, cokoliv. A je to jedna jediná šance. Startuje se už v 6:30 ráno. Je to běžná doba startu a nebo je nic s tím speciální a bude vyžadovat speciální přípravu i pro tebe? No, rozhodně to není normální. Nicméně tím, že jsem startovala už v New Yorku v 8 hodin ráno, tak s tím časovým posunem taky jsme tam bojovali. Tím, že vstávání mi nedělá problém, takže si myslím, že tohle úplně problém nebude. Je to o tom stát ve 3 hodiny ráno, protože jdu ještě na rozcvičku, ale to si myslím, že problém nebude. Tak stávat za hluboké tmy před závodem, to je velká rarita. A co snídaně, v kolik budeš snídat a co budeš snídat? Tak snídaně kolem asi 3:45, myslím, že mi to tak nějak vyjde. A snídat lívance. A uspůsobovala jsi právě době startu trénink v posledních dnech, jestli si třeba chodila hodně brzo ráno běhat? Původně jsem si myslela, že jo, ale přece jenom s Adélkou to úplně takhle nejde. A nicméně myslím si, že to vůbec překážka není, protože teďka, co jsme 3 dny tady na Hiltonu, tak pravidelně se kolem 4:30 budím. Takže si myslím, že o 1:30 dřív si dát budíka zase takový problém nebude. Chtěla bych jít dřív spát, když se mi to podaří. Eva Vrabcová Nejvltová, bývalá lyžařka, nyní atletka, ale i maminka. Evo, asi se tě ptám zbytečně, která z těchto rolí je ti v současné době nejbližší nebo je pro tebe nejdůležitější? No, samozřejmě Adélka je na prvním místě, byť jsem si myslela, že ten sport bude furt ten nejdůležitější a celá vlastně příprava až k tomuhle závodu jsem se k tomu tak chovala, jakože profesionálně a všechno. A teď jsem přišla do hotelu, závod se blíží a najednou zjistím, že sice se na závod těším, všechno jsem pro to udělala, mám profesionální přístup a všechno, ale na druhou stranu, když Adélka něco potřebuje, tak prostě nejdřív obstarám jí a pak teprve se starám o to, co mám udělat k tomu závodu, aby to bylo, řekněme, jako dřív. Takže Adélka vítězí pomaličku, no. A není to ale naopak pro tvou psychiku povznášející? To se uvidí, doufám, že jo. Ne, tak je to určitě odlehčení, protože přestože atletika pro mě vždycky byla jenom víceméně koníček a bavilo mě to, tak s postupem času a s většíma úspěchama jsem od sebe chtěla víc a ten tlak jsem si na sebe vytvářela skoro stejně jako v tom lyžování. Takže teď je to takový, že mám větší odstup od toho sportu, ale nic to neznamená na tom, že bych ještě pořád chtěla v tom běhání něco dokázat. Z vlastní zkušenosti vím, že bez pomoci blízkých by to nešlo. Kdo nejvíc pomáhá tobě? No, tak to rozhodně ne. Naštěstí mám kolem sebe úžasnou rodinu, která mi opravdu pomůže se vším. A nebýt Martina, tak už rozhodně nemůžu závodit, protože ten se stará denně. Dokonce teďka díky v uvozovkách, díky covidu nemusel tak často do práce, takže víceméně trávil všechny dny s náma doma a když jsem nebyla na tréninku, tak se o Adélku staral, takže nemá problém přebalit, nemá problém nakrmit a víceméně i já si můžu odpočinout, když
potřebuju a on to na mě pozná, kdy unavená jsem a kdy to potřebuju. Dokonce mě občas pošle, ať si jdu něco hezkého koupit, že už jsem nesnesitelná, takže bez něj by to 100% nešlo, ale i moje maminka, teta, babička, všichni pomáhají, takže tu podporu rodiny mám obrovskou. Co tvé životní priority? Musela si po narození dcery něco přehodnocovat? No, nemusela, ale myslím si, že postupně k tomu tak nějak jako spěje, že najednou vidím, že ta Adelka začíná růst, začíná vnímat, že třeba i na tom hotelu se jí líbí, že mezi těma lidma je ráda a že prostě moje běhání může přinášet, dejme tomu, radost i jí, ale na druhou stranu, když se něco nepovede, tak se mi nehroutí svět a mám kam se vrátit, takže ona mě přivítá s otevřenou náručí, i když se mi něco nepovede. Mluvíš mi z duše, protože u dětí je krásné to, že právě je jim úplně jedno, jak maminka zazávodila a o to silnější určitě budeš na trati. Moje zkušenost je, že vlastně malé dítě je samozřejmě velká fyzická zátěž, ale zároveň na druhé straně větší psychická pohoda. Snažíš se toto přenést právě do toho svého sportovního života? To úplně nevím, protože čas od času je to spíš psychická nepohoda, když se rozmyslí, ona je totiž docela vzteklá, takže když nedostane to, co potřebuje, tak si o to sakra umí říct. A v tu chvíli teda, když jsem unavená, tak nevím, jestli jsem úplně příjemná. Ale ona je takový smíšek, že když jako pak už tu náladu má dobrou, tak zase mi to vynahradí. Kdy jsi se začala po porodu k trénování vracet a bylo to bolavé? No, asi jsem udělala trošku chybu, že jsem se vracela hodně brzo, protože já jsem začala už po 4 týdnech. Po nějakých skoro 2 měsících jsem běžela v Trutnově 5-kilometrový v uvozovkách závod. A trošku jsem si hnula se zádama, ale nějakým způsobem jsem to neřešila. A pak už ta příprava víceméně směřovala k tomu, že jsem chtěla v listopadu běžet maraton ve Valencii. A proto jsem pak startovala i v Ústí nad Labem na Rančekovém půlmaratonu, protože to víceméně byla jediná příležitost, kdy si zazávodit. A tam jsem to trošku přehnala a právě jsem si udělala únavovou zlomeninu křížové kosti a otok krčku stehenní kosti, která právě souvisela ještě s vazivovým systémem v těle, ještě který byl povolený právě po porodu. A do toho ještě přišly nové boty, které to přetěžovaly, takže se to tak nějak schrulo. Evo, vraťme se o pěkných pár let zpět do lyžařské stopy. Závody světového poháru žen obvykle bývají na tratích 10 a 15 kilometrů. Ty jsi svůj největší úspěch zažila na olympijských hrách v Soči na 30 kilometrů. A v atletice si postupně zakotvila u půlmaratonu a maratonu. Kdy a kde si u sebe objevila tyto speciální vytrvalecké vlohy pro ty nejdelší tratě? Tak to absolutně netuším, ale myslím si, že to mám trošku v genech po taťkovi, protože ten taky běhal maratony a právě závodil na dalších závodech. A myslím, že byl dokonce 3. na jizerský 50. Ale mě to docela překvapilo, protože spíš, když jsem byla juniorka, tak jsem měla úspěchy ve sprintech nebo na 5-kilometrových tratích a pak postupem času to tak nějak přišlo asi samo, že jsem na těch lyžích jsem to vůbec neřešila, tam se závodilo vlastně na všech tratích a najednou jsem zjistila, že jakoby se mi víc daří na těch delších a atletika, tam jsem spíš kratší, ani nějak jako moc neběhala, ale byl pro mě vždycky sen startovat na maratonu, konkrétně na tom pražském, to si pamatuju, jak dneska, když jsem tenkrát, když mě bylo asi 13, řekla trenérovi, že bych chtěla běžet maraton v Praze, protože se termínově hodí do, nebo už není jako by tréninkový volno po sezóně, tak mě tehdy řekl, jako, že to si ještě počkám, že jsem na to moc mladá a od té doby jsem věděla, že bych jako jednou bych si ho chtěla zaběhnout a ten sen jsem si splnila asi před 6-5 lety. A souvisí právě ty vytrvalecké schopnosti i s věkem? Je to čím dál tím lepší? No tak do porodu to tak bylo, ale teďka samozřejmě uvidíme. Myslím si, že jo, že se to trošku rozvíjí. Ono, já jsem toho měla hodně natrénováno v době dospívání nebo kolem těch 20 let, takže si myslím, že hodně čerpám i z toho, co bylo. A teďka prostě mám dobře postavený tréninkový plán díky Martinovi a myslím si, že ten věk k tomu tak nějak jako dozrává. No.
Tvůj manžel je zároveň tvůj trenér, ale on nestudoval trenéřinu nebo nebyl v minulosti trenér. Jak on se vlastně dopracoval k tomu, že se stal i tvým trenérem? Já si myslím, že on by byl nejlepší trenér pro všechny, protože tolik času, co on stráví studiem těch tréninkových metod a toho, jak prostě toho člověka posunout, protože on trénuje teďka i Sandru Šicovou a Káju Grohovou, nebo lyžařky, který Kája jezdí laufy a Sandra se snaží vrátit do reprezentace. A on opravdu nad tím strašně moc přemýšlí a hlavně sám dřív závodil, taky byl v juniorské reprezentaci a sám si ten tréninkový plán stavil, takže má i svoje vlastní zkušenosti a v kombinaci s mým tréninkem a tím, jak on se vzdělává i v cizí, jakoby v angličtině, tak si myslím, že opravdu těch informací má natolik, že by strčil do kapsy kohokoliv jiného v podstatě. Letos, už jsme o tom mluvili, byla klimaticky úžasná zima, ty jsi hodně trénovala v Livinu. Co tě víc baví, jezdit klasiku nebo bruslení? No, baví mě víc klasika, ale strašně mě štve mazání, takže radši bruslím, protože je to snazší, ale myslím si, že jako jít se projet, kdybych se mohla vybrat, tak asi do čerstvě upravený stopy na klasiku by bylo lepší. A kam vyrážíš, do údolí nebo do kopců? No, pro mě to Livigno, který je takový v údolí rovinka, je takový to příjemný, že se tam cítím dobře, takže to. A v Krkonoších asi Mísečky. Co v současné době prožíváš, když se díváš na závody v lyžování, světový pohár se jede prostě třeba někde v Novém Městě na Voravě? Vidíš se ještě občas na trati nebo už jsi spíš jenom fanoušek? No, částečně vzpomínám, říkám si, samozřejmě si říkám, tyjo, kdybych lyžovala, tak bych byla tady, nebo závodila jsem s těma lety, jsou na bedně, nebo tak. Ale na druhou stranu fandím holkám našim, aby byli úspěšní, takže... Evo, pojďme přece jen ještě k lyžování. Ty jsi o důvodech odchodu k atletice mluvila několikrát, ale přece jen dotáhla jsi to k 5. místu na zimních olympijských hrách a nemusel to být tvůj výkonnostní strop. Neudělala by se současnými zkušenostmi v lyžařské minulosti něco jinak? Chápej, přece jenom mě to pořád ještě mrzí, že jsi utekla k atletice. Rozhodně bych udělala spoustu věcí jinak, protože můj odchod nebyl kvůli tomu, že bych neměla ráda lyžování nebo že by mě už nebavila tréninková dřina, ale prostě to prostředí už mě unavilo, protože já ty lidi nechci jmenovat, ale ublížili mě, teď už je to teda za mnou, ale furt je to prostě, jsem utekla. Řeknu to na rovinu, prostě už jsem v tom prostředí být nechtěla, protože takový ty řeči, jaká byla procházka na olympijských tratích, nebo ty se na to vykašli, běžte si udělat miminko, stejně už lepší nebudeš. Tak ono se to rok, dva poslouchat dá, ale potom už se to přejí a už jsem prostě chtěla pryč. Na jaké akce, ať už mistrovství světa nebo světové poháry v lyžování, naopak vzpomínáš ráda? Určitě ráda vzpomínám na Oberstdorf, protože to bylo moje první mistrovství světa, tak to byla úžasná zkušenost, protože od malička jsem chtěla být reprezentant, takže jsem si splnila první takový sen. Určitě hrozně ráda vzpomínám na Holmenkollen a samozřejmě na Soči. A naopak, co mě tak nějak jako úplně nepřirostlo k srdci, tak bylo Val di Fiemme. Moje oblíbené Val di Fiemme, tak to bychom se neshodli, ale to je samozřejmě úplně o jiné diskuzi. Když se podívám na start atletických závodů, především těch vytrvalostních, tak okolo tebe jsou favoritky z řad afrických běžkyň. Jaké to pro tebe je vědět na startu o tom, že oni mají prostě geneticky určité předpoklady lepší, než mají bílé závodnice, především na ty dlouhé tratě? Dá se je porážet? Tak pro mě je to obrovská motivace a vidět někoho lepšího, k jakomu se můžu jakoby posouvat. Myslím si, že predispozice určitě lepší mají, ale myslím si, že třeba světový rekord do nedávna držela Běloška, takže si myslím, že není v lidských, jakoby, že není nemožný ty černošky porážet, takže je to pro mě spíš výzva. Po olympijských hrách v Soči se hodně mluvilo o tvých problémech s váhou a s tím spojenými zdravotními problémy. Dokážeš zpětně najít ten určitý moment, kde se stala chyba, ať už u tebe nebo u tvého okolí? Rozhodně, já si to pamatuju, nebo tam bylo těch spouštěčů víc a když mi někdo řekl, že cílem není vidět rohlík, ale vidět kalorie, to bylo první. Po druhý, když jsem tak pěkně zhubla, tak dej si pozor, abys nepřibrala zpátky, protože pak už to v životě nedostaneš dolů. No ale
co to jíš, tohle to by si dostat, to by si jíst neměla. Tak to byly takový tři body, který mi řekl jeden nejmenovaný člověk a ty mi prostě v uších zněly hrozně moc dlouho, ale podotýkám, že já jsem jakoby neměla problém s tím, že bych se vyloženě jakoby nejedla. Nicméně ta energie, ten výdej prostě byl větší, než byl příjem a já jsem si chtěla tu váhu udržet, protože jsem věřila tomu, že čím lehčí budu, tím to lepší bylo a bude a ono to tak dost dlouho i bylo. Do podobné situace se mohou dostat i další sportovkyně. Máš pro ně nějakou radu, kdy už říct stop, kdy už mi to prostě za to nestojí, abych honila výsledky za cenu minimální váhy a kdy už to třeba může ohrožovat i zdraví? Já jsem se právě rozhodla, že po skončení kariéry bych se tomuhle chtěla trošku víc věnovat, takže bych chtěla se jakoby sestavování výživových plánů víceméně věnovat. Už jsem v tom začala podnikat i nějaký kroky, že mám vystudováno a mám kolem sebe i lidi, kteří by mi to trošku s tím pomohli. A vím, že prostě v tom sportu je to strašně těžký a je to i alfa omega úspěchu, ale ta hranice mezi tím je hodně tenká a těch holek, který, nebo nejenom holek, je strašně moc a myslím si, že v tom i v České republice je obrovská mezera, jak prostě se v tom postavit. No. Evo, co vše si připravuješ do tašky den před závodem, případně ještě ráno na start? Co sebou musíš mít a co ti nesmí chybět? No, tak doufám, že nezapomenu boty, ale jinak... Jedny, v jedných vybíhám nebo vyrážím z hotelu a druhý mám na převlečení pak před startem, ale já sebou zase až tolik věcí, kromě jako oblečení, moc nemám, takže nic speciálního. Na lyžování jsem sebou měla spoustu maskotů, ale tentokrát myslím, že nepotřebuju. O tom, co snídáš, jsme se už bavili, můžeš to možná ještě jednou zopakovat, ale jak je to s pitím a s občerstvením během závodu, protože možná z nás poslouchá spousta budoucích maratonců nebo hobby běžců, kteří sami maraton nebo půlmaraton někdy chtějí běžet a chtějí si vzít inspiraci. Tak já myslím, že moje snídaně úplně tradiční není, ale mám vyzkoušený, že ty lívance vydrží v žaludku relativně dlouho a není mi po nich těžko, takže si je tak jako před tím maratonem, před desítkou bych si je nedala. Ale s sebou určitě mám připravený jonťák, do kterého přidáváme gely a potom myslím, že gutar jako nakopávač na nějakým 35. kilometru, ale to už pak záleží na situaci. Je to tak, že čím lepší máš formu, tím méně potřebuješ občerstvovat? Myslím si, že jo. Já při půlmaratonu neobčerstvuji vůbec a myslím si, že mnohdy to byla chyba, že mi už, jak se říká, docházelo a neměla jsem občerstvení, tak to do budoucna je věc, na který bych chtěla, dejme tomu, zapracovat. Ale co se týká maratonu, tak tam opravdu, zatím jsem naštěstí vždycky běžela, když ta forma relativně byla, takže jsem to až tak nepocítila, ale když to pak je těžký, tak každý, cokoliv pomůže, je dobrý a to se pak těším i na to napětí. Jak moc ovlivňuje občerstvování počasí a teplota? U mě ne, já furt připravuji víceméně stejně, takže se k tomu jakoby nějak počasí nepřizpůsobuju. Ale spíš přizpůsobuju ochlazování, protože mě hrozně vadí takový ty sprchy, když je pak teplo, tak spousta lidí to vyhledává, že se schladí, ale mě to vadí, takže já to vždycky obíhám, protože pak když z toho rozehrátého těla proběhnu ledovou sprchou, tak mi to je hodně nepříjemný. Mám jednu takovou speciální otázku, ale myslím si, že pro maratonce je velmi důležitá. Jak řešíš to, aby se ti cestou nechtělo na záchod? Tak toho se bojím úplně ze všeho nejvíc, protože to se mně naštěstí ještě nikdy nestalo, ale teďka potom porodu občas mám problém, že opravdu na to čurání potřebuju a trénink ještě jsem nevydržela v kuse 2 hodiny bez zastávky běžet, takže jsem zvědavá, jak to bude probíhat, ale vím, že hodně lidí řeší takovou tu bezezbytkovou stravu, což já jsem zatím nijak neřešila. Někdo používá jedlou sodu, aby se jakoby vyprázdnil před startem, ale já tomu nechám volný průběh, doufám, že se mi to nevymstí. My všichni budeme doufat, že limit na olympiádu zaběhneš, ale kdyby náhodou ne, co by si dělala v létě? Chystala by si se na jiné závody nebo by si zdala dovolenou? Asi bych neudělala nic jinak, jenom bych změnila termín toho závodu, protože teďka po tom maratonu si chci dopřát 3-4 dny volna, úplně jakože regenerace a užít si trošku Adelku a tady Prahu s mamkou. A potom se vrátím k tréninku po 10 dnech až k normálnímu a chtěla bych jet do Livině a připravit se pokud možno na pražský nebo newyorský maraton na podzim. Evo, my ti budeme strašně moc držet palce, já určitě a předpokládám, že i naši posluchači. Ať to dopadne a moc děkuju, že jsi byla mým dnešním hostem. Taky děkuju, hezký
den.